Velké Bílovice patřily o víkendu těm nejmenším, dětem v krojích, které s radostí, hrdostí a rozzářenýma očima předvedly, co v nich je. Dětské horečky nejsou jen o tradici, jsou především o radosti, rodině a lásce k místu, odkud pocházíme. Pojďte se s námi ponořit do slavnostní atmosféry, kde folklor žije dál, právě díky těm nejmenším. Informace a zajímavosti z akce nám prozradila organizátorka paní Anna Zapletalová. Kolik dětí se letos zapojilo a jak dlouho trvala příprava? My to máme trošku rozdělený, co se týká dětské chase, tak to bylo okolo 17 párů, za což jsme velmi vděční, že se děti zapojili, ale v celkovém součtu to bude přes 100 dětí, akorát rozděleně je to folklorní soubor Hrozínek z mateřské školy, folklorní soubor Bilovčánek plus další děti, které se zapojily, ale v celku to bude okolo 100 dětí. Co všechno obnáší organizace takového dne? Co se týká organizace, tak začínáme nácvikem, kde nacvičujeme valčík, polku, verbuňk, zpěvy, vrtěnů. Děti ze souboru se učí pásma, které tady potom vystupují. Dále se pak děti podílí na celé přípravě, to, co vidíte na sole, to je všechno práce dětí. Jak od bůdy se zeleným, očištění máje, dovezení máje, postavení, všechno, na všem se podíleli děti z chase. A ta máje je samozřejmě uprostřed té taneční plochy, nejde nevšimnout si ji. Kdo vám je sem přivezl? Přivezli je děti s tatínkama, byli vybírat v lese, společně je naložili, přivezli a společně tady s tatínkama a s dopomocí očistili, připravili. V sobotu jsme ji postavili s dopomocí pana Jaroslava Zpěváka, který říkal to takzvané rázem a postavili jsme ji společně, aby mohli začít hody. Zatím, že se ve Velkých Bílovicích stále drží krásné tradice, jako jsou dětské hody, stojí nejen nadšení organizátorů, ale i podpora místních zastupitelů. O tom, jak důležité je pro město samotné uchovávat folklor pro další generace, jsme si povídali se starostkou Lenkou Krofovou. Jaké konkrétní kroky město podniká k tomu, aby udrželo dlouhodobě tady tuto tradici, ten folklorní den? Město je hlavním organizátorem této akce, ale samozřejmě to nezvládneme všechno úplně sami a obrovské díky patří manželům Zapletalovým, kteří nám pomáhají. Paní Anička Zapletalová provádí nácviky s těmi dětmi. Radek Zapletal má koordinaci zase takové ty technické, od dovozu máje po jejich úpravy. Letos nám jí hodně pomáhal Jindřich Šebesta, ale samozřejmě obrovské díky patří i všem, kteří vedou děti k folkloru, takže je tady dětský folklorní soubor Hrozínek a Bilovčánek, který vedou Kateřina Floriánová a Hanka Sečkářová, takže i oni vštěpují do těch dětí to, že je krásné se obléct do kroju a tady tančit, že se snažíme se o to, aby to přinášelo těm dětem radost. Ta akce opravdu na oko, velice příjemná, děti jsou krásně oblečené, oděné. Co to s vámi dělá, paní starostko, když vidíte takovou spoustu dětí na takovém místě s těmi úsměvy, jak tady tancují? No, mě to přináší obrovskou radost. Já jsem velký vyznavač tady těch tradic, takže mě to, přiznám se, že i místy dojímá, kolik rodičů, prarodičů se muselo postarat o to, že ty děti dneska jsou tak nastrojený v krásných krojích, protože je to zejména jejich péče a úsilí a za to jim patří obrovské poděkování. Tradice, podpora i organizace, to všechno je důležité. Ale bez těch, kterým celé dětské hody patří, by to zkrátka nešlo. Kluci a holky, kteří se s nadšením postaví do kroje, učí se tance, zpěvy a s rozzářenýma očima procházejí městem. Ti jsou skutečným srdcem celé slavnosti. A právě teď vám přinášíme jejich pohled. Očima těch nejmladších stárků. Jak jste se stali, kluci, letošním stárkem? Kdo vás vybral? Jak to probíhalo? No tak, pomáhala v tom Eva Rysová, která je učitelka na základní škole Velké Bílovice a my furt chodíme na základní školu, takže ona za náma jednu přestávku došla a zeptala se nás slušně, jestli bychom to nechtěli dělat a my jsme řekli, že ano, takže
nějak se to povedlo. Jak jste se připravovali na dnešní hody? Bylo to náročné? Tak náročné to bylo, ale dalo se to. Co to pro vás, kluci, znamená být stárek? Je zatím hodně odpovědnosti, ale jsem rád, že to není, že stárkuju zatím jenom na dětských hodech, protože na normálních hodech je to ještě tak 10krát víc povinností a tady bylo jenom hodně povinností s tou Májou a s Bůdou, takže to jsem musel nachystat a potom všechno, to bylo v pohodě celkově. Kluci to zvládli na jedničku, s lehkostí, pokorou i špetkou legrace a právě jejich nasazení dává celé slavnosti jedinečnou energii. Letos ale organizátory připravili i něco navíc. Velké překvapení. Máte nějakou zajímavost nebo novinku oproti minulým rokům? Ano, máme, přemýšleli jsme, jak zpestřit program a připravovali jsme pro děti takzvanou zastavovanou. Bude to na dechovku, která nám bude hrát dětské písničky, taková hra. A poté děti čeká velké překvapení, aby jsme oslavili ten den zakončení společně šampaňským a malým dárečkem. Velké Bílovice o víkendu ožily dětským zpěvem, tancem a kroji, které k této obci neodmyslitelně patří. Hodečky taky letos nabídly nejen folklorní zážitek, ale i pohled na to, jak silně tradice žije dál, tentokrát v rukou těch nejmenších.